my se teď vydáme rychle po stopách nejdůležitějších momentů. Leo Kveuke poprvé po přiklepnutí Tomáše Zápotočného poslal Spartu do vedení hned v úvodní 10minutovce prvního poločasu. Leo Kveuke byl nejzářivější postavou prvního poločasu. Tady se mu ještě namotával Andrej Kerič, ale Kveuko to nakonec zvládnul jako první. Pak přišla další asistence Marka Matějovského a Leo Kveuke se dokázal obtočit velmi šikovně s míčem. Slávisté u něj byli pozdě, takže ho nedokázali zablokovat. Takže Leo Kveuke vlastně ústřední postavou celého zápasu, co se týče gólového vyjádření. Tady vidíte jeho druhý gólový zápis do historie tohoto 159. ligového derby. Slávě měla své příležitosti, možná největší Milan Černý, kterému se včas vrhl pod nohy Jaromír Blažek po předchozím výborném obloučku Lukáše Jarolíma. To bylo v samotném závěru prvního poločasu. Ten druhý už nebyl kvalitativně tak vysoko jako první. Přišly slavistické momenty, dostal se, opřel do míče a jeho střelu poškodila v úvozovkách tyč. Pak se, to je ještě jednou zmiňovaná střela dostála, která si neproklestila cestu až k Jaromíru Blažkovi. Václav Kadlec, jedna z mála světlých výjimek druhého poločasu, prověřil takhle z dálky Martina Vaňaka, jinak Sparta hrála, jak jste slyšeli, druhý poločas na breaky a samozřejmě viděli. Pak přišla velká slavistická šance, ale Kaufmann se k ní prodral za cenu faulu, trefil posléze břevno. Znamená to, že Jaromír Blažek dnes udržel čisté konto a Sparta porazila Slávii 2-0 a ještě v samotném závěru ale mohla korigovat, kdy se trošku nečekaně ocitl střídající Stanislav Vlček po tomto dalekonosném pokusu Josefa Kaufmana v pozici tečujícího hráče. Ta střela minula nakonec bránu o nějaké decimetry, takže to byly a stále ještě jsou nejpodstatnější momenty utkání. Já už tady ve studiu